2. To znamená pro tuto dvojici průběžnou příčku čtvrtou. Veronika Mosingerová víte za Power Media. Další startující dvojice soutěže na limitovaný čas. Připravuje se Monika Mosingerová Lily, Petra Pohanová Tericet a Andrea Plimrová Rzena. Čtyři trestné bodíky pro Veroniku Mosingerovou. Zbyty čas 57:76. Další dvojicí pořadí, kterou vidíme, bude Monika Mosingerová a Lily. Opět dvojice reprezentující Power Media. Monika nám rozjíždí závěrečný trojlístek této skokové soutěže na limitovaný čas, které nám zatím stále průběžně od druhé startující dvojice vede Petra Voříšková a Beverly Hills. Tak vše zdálo se výtečně až bohužel do poslední překážky, kde nám Monika jednou chybovala, přepisuje si 4 trestné bodíky.